Zdar, já jsem Tix a jítám tě u dalšího videjka. Dneska bych chtěl rozjet novou sérii, která se bude jmenovat Jak to postavit. A bude se jednat o to, že vlastně budeme stavět různé stavby. Dneska, jak můžete vidět, jsem si vybral Woodland Hood, je to takový nádherný domeček. No a jdeme na to. Takže jako první si dáme podlahu, suroviny máte vpravo nahoře, nebudu teďka číst, tam vidíte, kolik toho máte a co, a jdeme na to. Takže první dáme tu podlahu, jak jsem říkal, dáme si jedno dřevo, vykopeme 3 bloky, potom ještě na ten čtvrtý blok dáme další dřevo, potom další 3 bloky, čtvrtý zase dřevo, teď si vykopeme další 3 bloky a na ještě jeden a na čtvrtý si dáme zase dřevo. Teď uděláme to samé, ale takhle do boku. 3 bloky a na čtvrtý dřevo. A teď si ještě tady okolo takhle vykopeme taky 3 bloky. Tak. Teďka půjdeme směrem nahoru a vykopeme si 2 bloky. Dřevo dáme a teďka 3 bloky. Dáme na ten čtvrtý dřevo. A teď to jenom takhle spojíme. Tak, teďka všude, kde to máme vykopané, dáme kámen. Já jenom tady, no trovuj. Tak, teď tam dáme všude kámen. OK, sem taky dáme kámen. A teď bude nádherná pec. Tak, teďka, kde nemáme ještě vyplněné místo, dáme normální oak dřevo. Tak, jak máme podlahu hotovou, tak teďka si vezmeme do ruky normální dřevo a uděláme 6 bloků do výšky. Takže první máme teď tohle, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teď je tenhle, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady taky, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady taky. Tady taky. Ale pozor, na tady toto sem si dám jenom 1, 2, 3, 4. Jenom 4 bloky do výšky. Takže to vypadá nějak takhle. Teď si to pěkně všechno pospojeme, takže 2 bloky do výšky a na ten třetí dáme takhle dřevo a pěkně to všude pospojujeme. Tak, jak to máme hotové, tak to všude vyplníme bílým dřevem, kromě nějakých míst, kde budou dveře anebo sklo. Takže začneme tady, ať se trošku zorientujeme podle těch šutrů. A tady to uděláme jenom takhle, protože tady budou dveře. Tady, na této straně, to uděláme zase jenom takhle a uprostředka necháme dírku na okýnko. Tady necháme jednu dírku na okýnko, tady 2 dírky na okýnko. Tady budou taky dveře, takže nějak takhle. Víš, jak se stopněte, kdybych byl na vás nějak rychlej. Teď to zaplníme a teďka dáme sem pec. Takže to uděláme takhle, jako kdyby ho vycraftíme. Tak. Tak a vlastně tady to uděláme taky. A teď si necháme takhle dírku, kde dáme taky kámen. Teďka dáme ještě šuter sem a takhle dáme kamenné schodky z boku. Tak, teďka si jenom sem dáme takový komínek, si uděláme zatím do výšky. Potom se ještě upravíme. A ještě tady máme jednu část, kde bude taky okýnko uprostřed. Tak, dáme si tam rovnou sklo. Tak super, máme sklo hotový, zase se vrátíme sem, takhle k té peci nádherně. A teď jdem na druhý patro. Takže si sem dáme takhle normálně ty sleby. Pokud budete chtít v té peci mít, nebo v tom krbu spíš, tam mít oheň, tak musíte dát kamenné sleby, protože jak to nepůjde, tady necháme
Ty necháme na žebřík místo. Prostě tam musí být kamene, jinak vám to chytne a i tak to může chytnout, takže bych tam moc ten oheň prostě nedával do té pece, nebo do toho krbu spíše. Tak, jak to budete mít hotové, tak teďka se vrhneme vlastně na střechu. Takže, jak to teďka uděláme? Vezmeme si černé dřevo a dáme ho takhle, všude ho takhle vyplníme ty zdi, jenom jeden blok. Tak, super. Máme to hotový. Teďka si vezmeme zase slab, normální, a dáme ho pěkně takhle. Teď si ho dáme ještě tak. Takhle by to pěkně pokrývalo. Teď si vezmeme normální blok a dáme ho takhle. Teď si vezmeme zase slab. Nebo sled, nejak se čte, a dáme ho sem. A teď si vezmeme schůdky a dáme sem. Tady to pěkně takhle prodloužíme, jenom tady tohle, ty schůdky jenom. Tak. Super, a dáme až sem přes toto, přes ten komín. A aby to zase vyčuhovalo. Tak, to bychom měli. Teďka půjdeme na druhou stranu. A uděláme to samé, takže jenom s těma schůdkama, myslím. Takhle. Tak. Teď si vezmeme dřevo a tady všude to pěkně spojíme. Zase ty sloupy. Tak, když to máme hotové, tak teďka si vyplníme ještě tu zeď. Takže jdeme zase tam, kde byla ta pec. A tady to můžeme vyplnit úplně, ale úplně celé. Takže tak. Tady necháme prostor na okýnko. Zase uprostřed. Tady necháme prostor na dvě skla, na dvě okýnka. Nevím, jak to mám říct. Tady zase na jedno okýnko. A tady nic. A tady to vyplníme. Tak, zkontrolujte, že to máte všude vyplněné a jdeme dál. Takže, teďka už vlastně jenom doděláme tu střechu a máme to hotový. Ještě tam dáme jenom dveře a takový kraviny. Tak, doděláme si tu střížku. Nezapomeňte, že to musí přečuhovat. Paráda. Teď to přičuhuje, tady ne. Tak, teďka si sem dáme zase černý dřevo a dáme ho ještě sem takhle nahoru, pěkně. Na druhé straně to samé. A dáme sem taky další schůdky. Tak jak to máme hotové, vezmeme si do ruky sleby a dáme je odsuď po sem. Tak, teď si vezmeme normální schůdky a dáme je takhle. Tak, mně se to teda líbí takhle, když už si to otočte, je to na vás. Super. Teďka si vezmeme sklo do ruky a vyplníme si teda díry na to sklo. Tak, sklo máme hotový a vnějšek baráku už máme všechno hotové. Jenom, jo, všechno. Komín nechte libovolně, já se to nechám teda takhle. Teď si vezměte do ruky dveře. Já, mně se teda osobně líbí tady tyto sprus dveře, nevím, jak se to jmenuje. A dejte si všude dveře. Tak. Když to máme, vezmeme si do ruky žebřík. A dáme ho takhle. Jak říkám, bacha na tu pet, protože je to fakt zrádný. A mě tak zohřel teda dům. Vidíte to na záznamu. Tak, to by bylo všecko. Teďka si se můžete dát jenom krafťák a jak se to už vybavíte, je vaše věc. Takže jo,
Doufám, že se vám první díl z této série líbil. Pokud se vám tento první díl z této série líbil, rozhodně zanechte like, ať vím, že v této sérii můžeme pokračovat. Pokud byste chtěli, abych něco postavil, třeba chcete spawn na server, abych nějaký zkusil postavit, tak napište do komentáře, já se nechám váma rád inspirovat. No, tohle je celé videjko a zatím čau!